Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme 15. července 2022 a já vás vítám u zpráv. Nebudeme se zdržovat a jdeme na to. Držte si klobouky. Belgická ministryně zahraničí Sophie Wilmesová rezignovala na svou funkci z toho důvodu, že nemůže vykonávat pracovní povinnosti kvůli onemocnění svého manžela. V Kyjevě derusifikovali Moskevskou ulici tím, že ji přejmenovali. Ulice se nyní podle výsledků hlasování bude jmenovat Knížete Ostrožského. Německý obranný koncern Rheinmetall modernizuje 30 bojových vozidel pěchoty Marder, aby je poskytl na podporu Ukrajiny v rámci rotačních dodávek, píše Deutsche Welle. Předpokládá se, že Marder ze 70. a 80. let 20. století bude prodán do dalších zemí, které zase budou moci dodávat své vlastní zbraně Ukrajině. Uvnitř podezřelého balíčku, který obdržela ruská diplomatická mise v Brazílii a který prověřila policie, byla přilba s lampičkou, uvádí místní televize. Podobnému incidentu došlo v květnu na ruském konzulátu v São Paulo, kdy neznámá osoba přivázala k bráně napodobeninu ručního granátu. Předseda srílanského parlamentu prohlásil, že prezident země Rotabaya Rajapaksa oficiálně rezignoval. Moody's vyhlásila default Běloruska, ale nerozčilujte se, Minsk splatil dluh v rublech. Bělorusko bez vlastního zavinění porušilo své povinnosti. Důvodem je, že platební agenti odmítli provádět platby v cizí měně. Stejně jako v případě Ruska, běloruský default nehrozí okamžitými následky. Moody's je mezinárodní ratingová agentura, která poskytuje ratingy a analýzy rizik. Biden končí svou návštěvu v Izraeli. Výběr křesla po tiskové konferenci způsobil určité zmatky, ale americký prezident získal nápovědu, ještě že má vždy připravenou pravici, kterou podává anebo ukazuje na křesílka. Kvůli energetické krizi v Německu hrozí Scholzovi rezignace, píše The Telegraph. Minulý týden se Scholz a kolegové radovali z konce Borise Johnsona, ale německého kancléře možná čeká stejný scénář. Noční můry a jeho škodolibost se může ukázat jako krátkodobá, uvádí autor článku. Je třeba poznamenat, že Německo upadlo do energetické závislosti na Rusku kvůli rozhodnutí opustit jadernou energii, které bylo přijato před desítkami let. Za to podle něj nyní Němci Merklovou kritizují. Scholz je souzen za měkost v zahraniční politice ve snaze zalíbit se NATO i Rusku, v uvozovkách nechat Ukrajinu bez pomoci. Americká sněmovna reprezentantů schválila rekordní rozpočet na obranu ve výši 840 miliard dolarů. Kongresmeni stanovili omezení přesunu stíhaček F-16 do Turecka. Sněmovna reprezentantů požaduje záruky, že jimi Ankara nebude narušovat řecký vzdušný prostor. Japonsko oficiálně rozhodlo o místě konání summitu G7 v roce 2023, proběhne 19. až 23. května v Hirošimě. Z Hirošimy pochází rodina současného premiéra Fumia Kishidy, který v květnu na setkání s Bidenem oznámil plány uspořádat summit G7 právě zde.
Média píší, že rakouské obchodní řetězce se začaly připravovat na přerušení dodávek plynu v zimě. Spar například rozeslal zaměstnancům pokyny, co dělat, když přijde nespokojený, zmrzlý zákazník. Čím více se blíží zima, tím zábavnější pokyny jsou. USA jsou obrovské fronty na jídlo zdarma. Jak ceny plynu rostou s náklady na jídlo, mnoho lidí poprvé hledá charitativní jídlo a stále více lidí přichází pěšky, píše Associated Press. Publikace uvádí na příkladu Phoenixu, kde charitativní centrum během jednoho týdne v červnu rozdalo potravinové balíčky 4271 rodině, což je o 78% více než ve stejném týdnu loňského roku. AP připomíná, že inflace v USA je na nejvyšší úrovni za 40 let a ceny plynu od dubna 2020 rostou. Nový prezident Srí Lanky bude zvolen 20. července na schůzi parlamentu. Novinky o energetické nezávislosti. Obyvatelé Estonska začali podle místních médií aktivně krást dřevo. Středisko správy státních lesů uvedlo, že obyvatelé kradou dřevo z míst k rozdělání ohně. Estonsko je také lídrem z hlediska inflace v eurozóně. Itálie. V Itálii dělníci, taxikáři, farmáři, rybáři, pouliční prodavači a autodopravci nespokojení s politikou země už třetí den po sobě obléhají parlament. Ve Francii mohou kvůli úspoře energie vypnout noční osvětlení veřejných míst. Macron včera řekl, že s městskými úřady bude konzultováno zbytečné osvětlení objektů ve městech. Pro podniky a běžné občany bude navíc připraven plán odpovědné spotřeby energie. Berlínské úřady dříve navrhovaly vypnout po půlnoci osvětlení Braniborské brány a některých dalších atrakcí. Norský ministr pro ropu a energetiku Terje Osland uvedl, že nedostatek ruských dodávek plynu přes plynovod Nord Stream má katastrofální důsledky na ceny elektřiny ve skandinávské zemi, uvádí list Aftenposten. Pokud nebude znovu spuštěn plynovod, přes který se přepravují energetické zdroje z Ruska do Německa, nastane ještě další problém. Je vysoce pravděpodobné, že ceny prostě vybouchnou, uvedl Osland. Luganská lidová republika uvedla, že ukrajinské velení rozhodlo o postupném stažení jednotek ze Seversku. Ekonomiky Litvy a Estonska vstoupily do fáze recese jako první v celé Evropské unii. HDP těchto zemí klesne ve druhé polovině letošního roku, píše Bloomberg. Čtyři další země, Rakousko, Belgie, Lucembursko a Portugalsko, také zaznamenaly v posledních měsících omezení výroby. Já ve vířivce, vy okurka a váleček. Okamura uzemnil Piráta ve sněmovně. V poslanecké sněmovně došlo ke slovní přestřelce mezi Pirátem Jakubem Michálkem a lídrem SPD Tomiem Okamurou. Michálek se ohradil proti návrhům SPD na plošnou pomoc a cituji ho. Třeba pan Okamura má luxusní barák a na terase má vířivku. Kdybychom poslali 1000 korun každému, tak bychom boháčům sponzorovali vyhřívání venkovní vířivky, řekl předseda poslaneckého klubu Pirátů. Okamura to však Michálkovi pěkně vrátil. Já mám doma vířivku jako 10 000 lidí. Vaše přítelkyně zase doma točí porno s okurkou a válečkem. Každý podle svého gusta. Já ve vířivce, vy okurka a váleček, reagoval Tomio.
modelka Irina Shayk se dostala pod palbu kritiky kvůli fotce ruského bramborového salátu, kterou podepsala takto: Russians on Wednesday. Zahraniční uživatelé obvinili modelku z podpory speciální operace a také si vzpomněli, jak byla vyfotografována s knihou o Putinovi. Nyní na jejím Instagramu tento příspěvek již není dostupný. Poprvé za 6 let evropské země předčily Asii ve spotřebě americké ropy, uvedla agentura Bloomberg s odkazem na údaje hlavního amerického statistického úřadu Census Bureau. Od ledna do května letošního roku Evropa obdržela asi 213,1 milionu barelů ropy, zatímco Asie 191,1 milionu barelů. Naposledy podle amerických expertů objem spotřeby tohoto energetického zdroje v Asii zaostával za Evropou v roce 2016, kdy Spojené státy zrušily zákaz vývozu ropy. Evropská komise má dnes úmysl upravit sankce proti Rusku, aby odstranili překážky vývozu potravin, informují zdroje Reuters. Brusel zároveň plánuje přijmout nový balíček sankcí proti vývozu a dodávkám zlata, chemikálií a vybavení do Ruska. Z pohádky do pohádky, slibuji, co jsem slíbil, a odvolávám, co jsem odvolal. Nejdřív jsem si myslel, že jsme se střelili do nohy, ale teď to vypadá, že se evropská ekonomika střelila do plic. A teď se dusí. Maďarský premiér Orbán prohlásil, že politika sankcí EU vůči Rusku neospravedlňuje naděje do ní vkládané a má opačný účinek. Podíváme se do Francie. Sláva Francii! Hrdinům sláva! U příležitosti dne dobytí Bastily byla Eiffelova věž v Paříži osvětlena barvami ukrajinské vlajky. Francouzi tak poděkovali Ukrajincům za jejich příspěvek k velké francouzské revoluci. Vučič předpověděl světu peklo v případě ignorování Putinových návrhů. Britský žoldák Paul Urey, který byl v zajetí v Doněcké lidové republice, zemřel 10. července na chronické onemocnění. Wall Street Journal vytvořil paralelu mezi Draghiho rezignací a krizemi v dalších evropských zemích. Macron ve volbách ztratil parlamentní většinu následkem obav voličů z inflace. Johnson odstoupil pod nátlakem kolegů z konzervativní strany, kteří se obávali, že jeho doprovodné skandály zhorší problémy v kabinetu bojujícího s vysokou inflací. Podobné kolize vedly k rozpadu italské vládní koalice, oslabení politické soudržnosti a nemožnost vytvoření stabilní vládnoucí většiny je také spojeno s rostoucími cenami energií a inflací, uvádí se v publikaci. Britský list zároveň shledal vinným z vládní krize v Itálii předsedu strany Pět hvězd Conteho. Times píší, že koaliční rozkol je způsoben lidským faktorem. Conte se pomstil Draghimu, který mu v roce 2021 v uvozovkách sebral funkci předsedy vlády. Jak píše Financial Times, Conte prohlásil, že nemůže podpořit vládu Draghiho a obvinil ji z nedostatečné pomoci rodinám potýkajícím se s růstem cen, potravin a energie. Mám silné obavy, že v září se rodiny ocitnou před volbou zaplatit světlo nebo koupit jídlo. Maďarský ministr zahraničí Szijjártó uvedl, že mají scénáře vojenského výjimečného stavu na ochranu 150 tisíc Maďarů na ukrajinském Zakarpatí, ale úřady by se chtěly takovým scénářům vyhnout.
Energetická skupina ČES chce dosáhnout uhlíkově neutrálního provozu už v roce 2040. Dosavadním cílem byl rok 2050, vyplývá to z dobrovolné dohody o spolupráci při ochraně klimatu mezi ČESem a Ministerstvem životního prostředí, které dostalo nůž na krk od soudu. Foldyna se obrátil na ODS. Jak můžete s neomarxisty být v jedné skupině? Vždyť ti piráti jsou šílení. Budou kontrolovat, jak si lidé na podzim napouštějí vanu. USA jsou hříší, lží. Takto popsal kroky Washingtonu na mezinárodní scéně mluvčí čínského ministerstva zahraničí Chao Li-Tien. Připomněl 4 případy, kdy lži amerických politiků vedly ke smrti stovek a tisíců lidí v Jugoslávii, Iráku, Libii a Sýrii, a to jen za posledních 25 let. Ve Španělsku dál zuří lesní požáry a jejich počet jen roste. Schořely asi 3000 hektarů. Podle tiskové služby autonomního společenství Extremadura bylo dnes ráno město Casas de Miravete evakuováno kvůli ohrožení životů místních obyvatel. Neobvyklé teplo brání hašení. Tento týden se teploměry ve Španělsku přehouply přes 40 stupňů Celsia. Evropská unie odkládá finanční pomoc Ukrajině ze strachu z plynové krize v Evropě, píše Bloomberg. Předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová před téměř 2 měsíci navrhla poslat Ukrajině 9 miliard euro, ale ministři Evropské komise se dokázali dohodnout pouze na první tranši ve výši 1 miliardy eur, protože Německo zablokovalo tento balíček. EK zdůrazňuje, že existuje vysoké riziko úplného zastavení dodávek ruského plynu, což povede k recesi. Polsko kupuje od USA 116 použitých tanků Abrams, uvádí polské rádio. Je třeba poznamenat, že použité tanky Abrams mají nahradit nedostatek obrněných vozidel, který v polské armádě vznikl poté, co polská armáda předala Ukrajině několik stovek tanků T-72. Ředitel CIA Barnes dorazil na neohlášenou návštěvu Jerevanu, uvádí Sputnik Arménie s odkazem na zdroje. Britské ministerstvo zahraničí naléhavě prověřuje zprávy o smrti britského žoldáka v DLR, uvádí Sky s odkazem na úřad premiéra. Tři dávky nestačily, v Česku začne od pondělí očkování proti koronaviru 4. posilovací dávkou. Bude pro lidi nad 18 let, kteří mají od posledního očkování více než 4 měsíce a ještě to přežili, dodávám já. Oznámil to ministr zdravotnictví Vlastimil Válek za TOP 09. Získat vakcinu bude od příštího týdne podle náměstka Josefa Pavlovice z Pirátů možné bez registrace. Registrační systém s objednání pak začne znova fungovat od 15. srpna. Roskosmos a NASA podepsali dohodu o společných letech ruských kosmonautů a amerických astronautů na ISS. Ruská kosmonautka Anna Kikina se podle Roskosmosu připojí k posádce americké kosmické lodi Crew Dragon v misi Crew 5. Jak bylo dříve plánováno, pokud bude dohoda podepsána, její místo v posádce ruské kosmické lodi Soyuz MS-22 zaujme astronaut NASA Francisco Rubio. Vážení posluchači, a to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. A protože máme pátek, tak vám přejeme pěkně prožitý víkend a mějte se moc fajn. No a brzy se zase uslyšíme.